Jsme zpátky ve Frisbee. Mým dnešním hostem je Zdeněk Masopus, pořadatel Party Decadence, který ale nepřišel sám a přivedl sebou dvě z vystupujících říjnové Decadence. Je to DJka Luka a spolu s ní přišla Tereza Černochová. Ahoj, zdravím vás ve Frisbee. Ahoj. Ahoj. Lucko, tebe doprovodí na Decadence svým vokálem právě Tereza Černochová. Jak vznikl nápad na tenhle projekt? Kdo s tím přišel? Tak přišel s tím promotér Zdeněk. No a já jsem samozřejmě souhlasila, protože Terezu znám už dlouho. Viděla jsem ji na tanečním představení mé sestry choreografky Kvaši, jak tam zpívala. Strašně se mi to líbilo, takže samozřejmě jsem hned kývla. Říkám, jasně, s Terezou to bude super. Jako to klidně by mohl být i můj nápad. Takže... Proč si to nepřivlastnit, ne? No a už jste spolu někdy jako jste zkoušeli to vystoupení, nebo na Decadence bude to premiéra? To bude velká premiéra. Doufám, že ne poslední, protože já s DJema vystupuju docela ráda. Jo. Je to takový uvolňující. Se kterýma DJema třeba vystupuješ? Vlastně s žádným. Aha, dobře, takže... Ne. Vystupujeme občas s Matějem Rupertem, s DJem Lumírem. Velice se nám líbí i DJ Robot. A mimo jiné teda teďkonc i jako Ladida, ale což je asi velká konkurence, viď, kluci? Není. Tak konkurence jako, ale... Není rivalita. Já jsem s Lindou kámoška, takže... Ne. Lucko, musíš si podepsat nějakou smlouvu na exkluzivitu. Musím si to nechat patentovat. Já jsem právě chtěla říct, že jsem to strašně jako bezvědavá, protože teďkonc konečně přijde spolupráce s Lukou, s Luckou. Tak já musím Kvasnicovou. Já musím prozradit, že to premiérové vystoupení nebude na Decadence, ale bude právě dneska tady ve Frisbee, který uvidíte už za chvíli, takže se máte určitě na co těšit. Tak vy mě ale prozraďte, kolik času myslíte, že vám zaberou přípravy na to vystoupení? No, já si myslím, že asi Lucka je na tom jakoby líp než já, protože ve své podstatě jakoby míchat muziku je hodně pocitová záležitost, když to já vlastně mám od pana promotéra Zdeňka přímo jakoby zadání, co zpívat, takže si to musím ještě naučit, že to ještě neumím. Kolikátýho je dneska? To stihnu snad. Nějak jakoby to po svým odprezentovat, takže možná, že jako pro mě to asi bude trošku jako delší záležitost a já to mám ráda, já se učím ráda nové věci. Takže bude to a spolupracuju třeba... ráda s novýma lidma. Vždycky bude to myslím, i o improvizaci. Hodně, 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 určitě u mě, určitě. Zdeňku, podle čeho ty vybíráš DJ do line-upu na Decadence? Musí tam být třeba nějakým důležitým prvkem, aby měl ten daný DJ nějaký doprovod nebo nějaký prvek? Tak samozřejmě, my těm DJům se vždycky snažíme nějakou performance vymyslet. Tohle to bylo výborná kombinace, byli jsme z toho nadšený, takže jsme zvědaví na ten výsledek a myslím si, že hodně lidí už je na to zvědavých a těší se na to. Ale samozřejmě DJ vybíráme podle toho, jak hodně s ním jsme schopni komunikovat, že my nemáme moc rádi DJ, který řeknou ne, já si tam odehruju svoje, hlavně mi nic nediktujte, já prostě tam zahraju 2 hodiny a žádný performance, zase dělejte s někým jiným, tak to prostě pro nás není člověk, s kterým se dá práce spolupracovat. A jo, v tomhle případě myslím, že na tomhle line-upu máme všechny, který jsou z toho nadšený a prostě vymýšlejí sami ještě nějaké svoje inovativní věci, takže si myslím, že to je zajímavé. Tak my budeme v rozhovoru za malou chvíli pokračovat dál. Teď už je před námi velmi povedená reportáž z předchozího dílu Decadence pod titulem Phantom of Opera. Lucko, ty máš za sebou docela zajímavé léto. Hrála si na spoustě akcí, mimo jiné na Ibize společně s Karlem Coxem, který tě tam pozval. Já o tobě vím, že to je jeden z svých nejoblíbenější DJ. Tak jak na to vzpomínáš, jaký to bylo? No, bylo to úžasný. My jsme přijeli na Ibizu, byla jsem tam ještě s mým přítelem a pár známýma, tak jsme přijeli asi o 2 dny dřív.
takže jsme se tam tak aklimatizovali, no a potom nás Karl pozval do své Běly, do své haciendy, takhle bych to řekla, v horách na Ibize, ukrytý před veřejností, a pozval nás tam prostě, ať se tam jakože zapavíme v bazénu. Uvařila mi se dobrý jídlo. Jeho manažerka vařila oběd, večeři, no a pak večer jsme šli všichni do klubu. A tam to bylo super, party začínala ve 12, se otvíral ten velký sál, Karl ještě předtím hrál na terase, jak to má ve zvyku. No, bylo to skvělý, co můžu víc říct, no. Prostě ten klub se otevřel asi o půlnoci a už zhruba za půl hodinu byl prostě úplně narvaný, 3000 lidí, skvělá atmosféra. Takže hrála jsem já, pak hrál ještě jeden DJ francouzský, no a potom Karl ještě mi poděkoval, anoncoval a bylo to úžasný, no. Fakt hrozně mi překvapil Karl, jak byl přátelský, to jsem teda věděla i dřív, když jsem se s ním potkala, ale byl hrozně prostě takový uvolněný, sympatický, furt se smál, vůbec si na nic nehrál, že nějaký prostě DJ. Jasně. A no super, fakt perfektní. Tereza, ty máš taky celkem slušně rozjetou solovou kariéru, tak řekni nám, kde tě můžeme slyšet, na čem v současné době pracuješ, už jsi teda řekla, že vystupuješ s Matějem Rupertem. No, to je v rámci uskupení G-Point Hunters, kde jsem vlastně hostem, což se hodně jakoby do frisbee hodí, taky byste nás sem třeba někdy mohli pozvat. Ano, to je dobrý, tak nás to dobře, děkujeme. Jelikož se jedná o vlastně houseovou muziku, o muziku, která se hraje právě v klubech, proto aby se lidi bavili, aby se uvolnili. Je to vlastně hodinová improvizace, do které nám zasahuje velmi jakoby hbitě Roman Holý na klávesi. A takže to je jedna z mnoha jakoby mých aktivit, protože do toho mám svoji kapelu, která je z Brna. Teď spojujeme turné, budeme 7.12. vystupovat, pokud tedy můžu, tak 7.12. na Barášnický rychtě, tak se přijďte podívat. Určitě, klidně, můžeš jakýkoliv pozvánky. No a pak je toho jakoby docela dost a do toho ještě studuju a tak. A nějakou desku nechystáš? Určitě. Jakým z těch projektů? Já bych jako byla velice ráda, kdyby ta první deska, která byla, nebyla jako sama, by to nebyla jenom prvotina, jako že jsem vydala, už nikdy nevydám. Tak doufám, že právě s kapelou, se kterou se dáváme neustále jako dohromady a poznáváme se víc a víc, takže něco vyplodíme jako z vlastních sil, a Roman Holý zase bude ten člověk, který vlastně bude takový ten finální, jakože dozorce nad zvukem, nad aranžema. Lucko, jaký máš ty plány na podzim? Co tě čeká? Nebude nějaký album další? No, album nebude. Teďka schystám si jako svoje další jako singlové věci, single tracky a jinak nic závažnějšího. Nějaký zajímavý hraní nebude, nechystáš? Nějaký zajímavý hraní přemýšlím. Většinou v klubech. Tak určitě zahraničí. Budu hrát v Roštoflágru v Curychu, kde jsem třikrát hrála, kde se mě hrozně líbí. A teď si na nic nějak nevzpomínám, co by bylo takového zásadnějšího. Každopádně v nejbližší době vás dvě lidi uvidí na party Decadence, která bude 9. října v klubu Sasazu. Já ještě připomínám, že veškeré informace o této party naleznete na webové stránce www.decadance.cz.